akce Monika Lejová, máme sobě poprvé. Prostě je důležitý si vytvořit takový miminko, aby to cestování zvládalo. To je super tip, tak to si holky zapište. Jakože já nejsem úplně takový ten vzorec té typické matky v tomhle. V našem pořadu nikoho nesoudíme, jo? Prostě úplně v klídečku. Často o Monice Lejové a jejím manželovi Martíkovi říkám, že jsou to trochu pankáči. A myslím, že jejich narození my, teď už dvouleté, na to moc nezměnilo. Moni, vítej v pořadu Máme sobě. Dobrý den, ahoj. Prosím tě, abych dovysvětlila ty pankáče. Jako beru to jako kompliment. Je to kompliment, myslím tím, že věci některý třeba za stolik neřešíte, jdete do nich jako víc po hlavě a hodně se to týká třeba cestování. Vy jste vlastně poprvé s Mijou vycestovali, když jí byly 4 měsíce karavanem, který jste si teda sami vytunili. Ano. Tak bylo to po Slovensku, Chorvatsku, jaký to bylo cestování? Takhle s malým prckem. No já ti musím říct, že to bylo snad jednodušší ještě než když je jako teďka, protože předtím to jako vlastně nic nedělalo, jenom ležela, že jo, nikam prostě ti nemohla utíct, hodně spala, takže já, kdybych to mohla vrátit, tak já bych třeba ještě odcestovala ještě dřív, než by to šlo, třeba hnedka po 6 nedělí. A každopádně, tak my máme takový cestovatelský miminko, což jako musíme zaklepat, že prostě se jí nedělá špatně v autě, opravdu nikdy se tak nějak jako nevymýšlela. Vím, že některý miminka to jako moc třeba to cestování tolik nezvládají, ale takže ona nám to tím ulehčovala tím, že prostě jsme cestovali tím autem, kde jsme měli úplně všechno možné, že jo, prostě všechny věci na ní, tak to bylo prostě jednodušší. Než když se někde jako zbalit s baťuškem a odjet, tak tím autem to bylo vlastně první výlet a tak to bylo takový nejjednodušší. A stalo se tam něco, na co třeba nebyla ohledně Mijušky připravená? Ty bláho, co by se mohlo stát? Asi ani ne, jako mě akorát si babička říkala, psa, nejezděte někam, když přijdeš o mlíko, říkám, babi, cože, takže o to jsem nepřišla. Pomohly ti už tenkrát třeba nějaký rady a tipy z internetu? Nebo Ježíš, já na ty internety moc nechodím. A radši si to největší zjišťovák všech možných vychytávek a typů. Ale jako tohle jo, ale že by, jakoby ty rady a to mě pak vždycky pak píšou zpětně lidi, okay. A i když jakoby nevím, že třeba dělám nějaké věci, které by byly vychytávky, tak se to pak jako ukáže, že to je vlastně nějaký super trik. No, prostě je důležitý si vytvořit takový miminko, aby to cestování zvládalo, aby se mu nedělalo špatně v autě, aby hodně spalo, hezky jedlo. To je super tip, tak to si holky zapište. Jako nevím, jestli to prodávají úplně jako na AliExpressu nebo na Amazonu, ale jako je dobrý na tom zapracovat, takže samozřejmě v klidu mít pohodové těhotenství, aby to dítko bylo takový klidnější, no, jestli se to tak jako reflektuje. Ale zrovna v těhotenství se ti třeba dělalo v tom karavanu blbě. Jo, no ne, já jsem měla totiž strašně senzitivní čich, takže mě se tam udělala úplně zlé, protože jsem to nemohla cítit, takže jsem jakoby jezdila, že jsem třeba měla brýle, takže jsem měla prostě pod těma brýlema daný jakoby kapesníček, který byl jinak navoněný, protože já jsem v tom autě prostě nemohla být, takže jsme přišli tak o půl roku cestování, což mě jako mrzí, ale tak my si to teďka vynahrazujeme. V necelém roce my jste pak vyrazili na první leteckou cestu, to bylo na Kanáry, tam jsme se potkali vlastně. A od té doby bylo těch letů X, tak bylo to zase lehčí třeba tenkrát, když byla menší, nebo naopak je to čím dál tím snažší? No tak teď je to super, že se s ní i někdy domluvíš, když to bylo vlastně necelý rok, tak zase to bylo super v tom, že to byl náš první let, sice jsem byla strašně nervózní, ale jí to tak jako, bylo to nový prostředí samozřejmě pro ní a tak jako jí to hrozně všechno zajímalo. A teďka, když jsme letěli, tak už prostě ani nechtěla jít do letadla, protože už, tak nedivím se jí, mě jsme měli 14 přeletů. Ježiš. Takže pak předtím to bylo, my jsme taky nechtěli. Jo, takže letadlo je, hurá, a teďka to bylo nechci, takže jí tam pak dostat bylo někdy jako, jsme jí museli jako navnadit. Ale jako myslím si, že už jako v tom nějaký rozdíl není. Prostě je důležité mít jako spoustu hraček, spoustu nějakých sušenek, prostě nějak, jako my i ten tablet jako používáme, takže prostě nějakým způsobem jí zabavit. A co vím, tak jakoby je největší vychytávka pro nás je noční let. Protože ona každý noční let prospí, není potom nějakým způsobem rozhozená, takže když jsme teďka hodně lítali, tak jsme se opravdu snažili kupovat ty noční lety, jo, i když to třeba bylo dražší, nebo jsme se někde zdrželi i díl, že jsme třeba pak, když jsme se vraceli z té Austrálie, kde jako člověk fakt jako cestuje 24 hodin, to je prostě úplně strašný flak, tak jsme si to rozkouskovali a vždycky jeli na noc a nikdy s ní nebyl problém, že vždycky usla, vypla
prostě mohli jsme jako fungovat, takže to je asi největší vychytávka, ale taky to neplatí na každý dítě, takže to si musí asi každý zažít. Za mě třeba velký objev, co se týká jako lítání s dětma, bylo, že si můžeš vzít neomezený množství tekutin pro to dítě. Jo, takže což to je super. Takže všechno je pro miminko. No jasně. Asi nesušenky jsou pro miminko. Jo, ten rum mám taky pro dítě, tak kdyby čokoláda, jasný. Tak to je jo, dobrý. Jo, jo, to jsem taky byla překvapená, že mě to jako nevzali. Takový ty, co jsme vždycky, že tak jako nervujeme před těma kontrolama, že všechno to vypij, prosím tě, všechno to sněz. Protože jsme si vždycky mysleli, že nám to vyhodí a máš pravdu, že že to nechají, takže dobré. Tak pojďme teďka k dobrodružství, ze kterého jste se vrátili vlastně na začátku dubna. Pětitýdenní cesta po Vietnamu a Austrálii. Tvoje těhotenství trošku zamíchalo s termínem, protože tak. Ty si vlastně musela ukecat doktora, abyste posunuli první screening o něco dopředu. Ano, pak ano. Jsi šla v den odletu na něj, takže stres do poslední chvíle a stres vlastně i tam, to si ještě řekne. Nicméně, když teďka dám jednu otázku, stálo to všechno za to? Ježíš, stálo. Jakoby podnikal bych to určitě znovu. Takže bylo to skvělý a byl to takový náš poslední, myslím, to bude jako takový poslední dlouhý výlet, než se jako narodí to další. Protože pak se dvěma dětskama to bude asi trošku už jiný jako kafe. Ale zase u vás, já prostě nepochybuju o tom, že zase to pojedete na punk, no dobrý, dvě děti, to je jedno, jeden prostě. A což je jako super, ale já to obdivuju. No hele, fakt jako uvidíme, jako furt jsem ještě nejsem v té fázi právě, že vždycky jsem si říkala, že ještě, že máme jenom tu Miu, že jsou prostě, že jsme dva na ní, jo, že ji dokážeme takhle ukorigovat. No a prostě s těma dvěma dětma, můžu to teďka říkat a za pár měsíců budeme prostě frnt někde jinde, takže minimálně s tím autem určitě, to už se jakoby těšíme, protože to je taková naše jistota, že tam to prostě jako zvládneme, máme tam všechno, takže myslím si, že po šesti nedělí někde budeme moci vyrazit. K tomu stresu, co vlastně provázal, tak začalo to tím, že první let Praha, Vietnam, Martíka nepustili kvůli vízu do letadla, takže si letěla nakonec s Mijou sama. Tak jak to zvládla? No, bylo to dost obtížné v tom, že jsem vlastně měla na rozmyšlení asi tak prostě 5 minut, protože jestli je letět, naletět, že jo, prostě propadly nám letenky, nebo Martíkova respektive, že jo, jinak by propadla i ta moje. Ale táta tam na nás čekal, tak jsem říkala, hele, tak přežijte jako prostě ten let a bude to v pohodě. No a já byla jako skvělá, ale prostě tahat se s kočárkem, že mám palubový, že jo, kočárek, pak jsem měla velký bágl, který jsem měla ještě vlastně plný Martíkových věcí, jako různý, protože jsme nám to ještě nestihli jako nějak přeskládat a ještě jsem měla tašku na kočárek, takže já ještě těhotná, ověnčená všema věcma, takový to, jak platí takový to, a netáhej ty těžký věci v tom těhotenství, jo, tak to vůbec neplatilo. Ale musím říct, že mi tam i pomáhali úplně cizí lidi, jako viděli prostě úplně prostě zoufalou matku, která se tam táhá s dítětem. Takže, ale jako musím říct, že Mia, jako nevím, jestli nějakým způsobem byla ke mně empatická, ale fakt mě šetřila, jo? Že fakt jako spala, neprudila a pomáhali mi i letušky, že třeba my jsme měli někam dojít a já jsem byla, že ověnčená věcma, teďka Mia chtěla na mě, tak jsem řekla, hele, ta leteta ti pomůže a Mia je taková, že prostě musím zaklepat, že to je super, že se jako lidi nebojí, takže jenom je vzali a prostě někam s ní šli, takže musím říct, že neukradli, dobrý. Tak já mám takovou vychytávku, já jsem totiž na ní dala AirTag, to je takový to, že to zařízení, jak se ho pomocí telefonu vyhledáváš, takže jsem jí měla takhle jako pojištěnu, protože prostě já, že jo, měla všude ty věci. A to jste měli celou dovolenou. No, pak zjistila, jak se to dá udělat, takže, takže musím najít ještě vychytávku, jak to vlastně na ní zůstane. Ale ten let, kdy jsem to potřebovala jako nejvíc, abych jim neměla jako prostě, kdybych náhodou se otočila, tak aby prostě někam nezmizela, tak to jako, to bylo v pohodě, takže to nejde i na metr, tak to nám jako fungovalo, ale nebylo to potřeba naštěstí. Přihoď ještě nějaký perličky z cesty, jich tam bylo víc. Třeba to, jak pro změnu ve Vietnamu nechtěli pustit do letadla tebe. Ano, to je další věc, že tam asi nemají ženský tak velká břicha. Takže já jsem šla jakoby normálně se odbavit a oni všechno dobrý, no a v kolikátém jste měsíci? A říkám, no ve třetím a skoro čtvrtý a oni, no tak, že prostě na mě nevěří, že jo, že jestli mám tu kartičku, že jo, těhotenskou, říkám, jsem si zapomněla doma.
takže jsem ji neměla, no a teďka jsme se tam prostě dohadovali strašnou dobu, že prostě, že jako mě můžu věřit, že třeba půjdu na tom ostrově, kam jsme letěli, jako k doktorovi, aby to potvrdil, protože přece jako jsme jeli jako rodina zase, říkám, hele, tady už jako nemůžeme zůstat, prostě máme to naplánovaný. Takže naštěstí jsme to ukecali, můj táta je takový, protože jsme lítali už s mým tátou v rámci toho Vietnamu, tak ten to ukecal a měli jsme teda štěstí, že nás pustili. No. Já jsem si říkala, že kdybyste tam neměli teda překladatele tvýho tátu ve vietnamštině, tak jako nevím, jestli byste to zvládli tam jako vykomunikovat. No, tak samozřejmě anglicky bychom to vykomunikovali, protože ty letušky uměli, ale nebo okay. Ty, co ti tam jako check-inujou. Ale bylo to mnohem jednodušší, si myslím, a táta fakt jako musel, on má takový kouzlo, prostě kouzlo osobnosti, ten vždycky cokoliv. Kouzlo panale. Prostě já to nechápu, on si vydobude, prostě může být víc plný letadlo, ale on si prostě vydobude lepší místo, jako i kdyby prostě někoho měli přestěhovat, a, nebo cokoliv, že ten pan Le domluví všechno teda. Ano, ano. Pan Le je legenda, to jako si pojďme říct. Ty ses nebála vzít Miu do Vietnamu, ať už kvůli jídlu, hygieně nebo případně nějaký zdravotní péči, kdyby byl třeba nějaký problém? Tak jako bála, protože si pamatuju, jak to tam bývalo kdysi, nebo obecně, nebo i třeba i ta naše rodina, jak, v jakých žije jako podmínkách. Tak když jsem kupovala ty letenky, tak ne, tak jsem se těšila, ale pak pár dní před odletem už jsem byla strašně nervózní a teďka, a kde budem spát a takhle, teďka prostě tam jsou ty ještěrky a teďka jakože tam jako by lezou po zdech a co když tam je vlastně něco bude a teďka jsem začala samozřejmě, to je vždycky matka před odletem. Cestovní horečka. Se strašná schýza, co se stane, co se nestane, takže my jsme málem ani neodletěli, říkám, Martě, bude to v pohodě, jako všechno to, jako bude to všechno čistý, jo, protože tady člověk je na nějakou čistotu jako zvyklej. A tam je to prostě, no tam je to úplný punk, jako Vietnam to a hygiena to prostě vůbec k sobě nejde. No ale pak jsme si zvykli a vlastně to k Vietnamu patří, jako mě ten Vietnam ani jako jinak si ho představit neumím. Mě to taky vůbec nevadilo, když jsem tam byla já, ale jako to dítě přeci jenom, tak jako samozřejmě naštěstí se nic nestalo, nemuseli jste řešit, ale může se stát, že musíš hledat nějakou jako zdravotní péči a tak toho to jako by asi když bylo. Pak jsem si řekla, že jako Vietnamci hodně studují, že třeba tady, že jo, mají samozřejmě sami jedničky, tak tam asi nebudou úplně blbí. Jsou to bedli. Takže si tam jako o mě postarají a hlavně, když tam mám panele, který mi všechno zařídí, tak je tam vlastně bez problému. No obecně já tě jako obdivuju v tom cestování, my jsme takový konzervy s Rozárkou, že když už cestovat tak na jedno místo, tak jako se hodně podřizujeme tomu jejímu režimu a tak. A mně přijde, že vy tohle jako moc neřešíte. Nebo jak je to vůbec s režimem my na cestách? No. Jakože prostě někde vytuhne v kočárku, pak ji přenesete a spí, nebo? Jo. Jakože já nejsem úplně takový ten vzorec té typické matky v tomhle tom, že prostě my už to máme takhle nastavené od začátku, že my jako hodně cestujeme i do té Prahy a vyloženě opravdu nejedeme její režim, protože ona žádný nemá, takže opravdu se hodně přizpůsobuje, což je skvělý jakoby pro nás, že v tomhle jsme jako dost volný a tak samozřejmě někdy byla jako unavenější, fakt jsme jako třeba přetáhli, ale vždycky to jako zvládla jako na jedničku, takže jsem zvědavá, spíš to druhý dítě, jestli nás taky takhle jakoby... Jestli pochopí váš režim, jo, no, bude akceptovat. Říkám, jo, přesně, že mi to celkem jako přijala a v tomhle tom jakoby nám hodně jako to ulehčuje, no, tak... Jako ten režim, to je docela zlý u nás. Ale program jste, jako mi přišlo, že jako podřizovali dost mě, že jste jeli hodně, hřiště jste hledali, jo, dětský zábavní jako parky, jo, a tak. To jo, protože bychom se asi bez toho jako nikam nehli, jo. Takže ona jakmile si stoupne na hlavu, že chce jako houpačky, tak ty googluješ prostě, kde jsou ty houpačky. A, tak ona mu třeba je 3 minuty, jo, ale my na ty houpačky a jdeme dál, jako můžeme zase někam jít. Takže my nějakým způsobem vždycky takhle snažíme se jako navnadit, vím, že se to asi taky jako nemá, že jako za odměnu tohle. Ono se nemá nic, víš, to jo, já to prostě... V našem pořadu nikoho nesoudíme, jo, prostě úplně v klídečku. Ale jako nám to krásně funguje, ne, a ona prostě vždycky jako je takový to natěšený dítě, jo, že tohle jako má se na co těšit, jo, tak jako myslím si, že všichni by měli dělat to, co jim vyhovuje a budou nekecat druhým, možná jim jako poradit, ale vyloženě jim jako se do toho nějakým způsobem nestrává. Jo, přesně. To je trošku program Instagramu, to víme, nicméně v našem pořadu právě jsme rádi, že každý řekne, jak to má, a my řekneme, je super, tak je to super, takže si všichni stavujete, co chcete, ale... Hele, a celkově je něco, co bys třeba vzala navíc nebo udělala jinak v tom programu? No. Chybělo ti něco, nebo...
Hele, asi vůbec ne. Já jsem fakt překvapená. Myslela jsem si, že toho hodně zapomenu, nebo že jako měla jsem sobou lékárničku plnou léku, že jo, nebo tohle, ale to je vždycky dobrý, jako co kdyby. Ale mě tam třeba měla teplotu v Austrálii, takže jsem jakoby využila něco, ale vím, že to někde i můžeš koupit, že jo, samozřejmě, netáhat se s tím, protože to je dost, jako zabírá to asi hodně nevíš, místa, to něco, ale co neznáš, tak, jako... Tak. Takže myslím si, že v tomhletom moc ne, akorát co bych mohla možná udělala jinak je, že my totiž vždycky všechno jíme, všechno zkoušíme a na cestě zpátky jsem se teda trošičku přiotrávila v letadle, takže to mi nesedlo jediný, ale díky bohu jsem to schytala já, ale taky jsme na to byli vybaveni, takže, ale to jsou věci, které jako nedokážeš ovlivnit předem a myslím si, že měla bych si udělat seznam, co jsem měla teďka sebou, protože bych se podle toho měla řídit, protože mi vlastně nic nechybilo, takže se to osvědčilo. A seznam si neuděláš samozřejmě, no takže příště zase, tak co bych tak mohla vzít? Tak třeba tohle. To je jasný. Vždycky babička, udělej si seznam, Andrejko, napiš si ho. No tak nemám ho stále, ale taky si říkám, že se bude jako jednou hodit. No prosím tě, zásadní otázka, kam to bude příště teda? No, jsi říkala, že velký cesty jsou teda zatím no, jako vyčerpaný. Před porodem. No my se těšíme do porodnice, protože minule to byla skvělá dovolená. Jasně. Protože jsme rodili, nebo rodili, já vždycky mluvím v tom množním číslem, jsem rodila pěkně, jsem si to odtrpěla. Tak tady v Podolí, tak uvidíme, jestli se sem dostaneme zase, protože to pro nás byla jako dovolená, ale jinak pak zase asi jenom tak jako Chorvatsko právě tím autem, už s tím jako miminkem, i když vlastně teďka možná pojedeme ještě do Itálie, jo, tak beru zpět. No, jedeme do Itálie na svatbu, takže to bude takový asi poslední. Já nikdy nemůžu říct poslední, protože mi pak nás začne doma srbět zadek a zase budu muset jako někam jet, takže uvidíme. No. Moni, díky moc, že jsi byla hostem Mámy sobě. Já myslím, že to už je konec. No, ne, ještě to povídám. To bude dokecáme na úvědě potom. Bylo to super. Já myslím, že třeba víc maminek teďka se odhodlá pustit s prckama do nějakého cestovatelského dobrodružství. No, mně vždycky přijde takový to, jako říká se to zase, opustit tu komfortní zonu. Protože jakmile jedete jednou a musíte v tom jako zůstat, protože třeba my jsme taky žili na těch Kanárech, pak jsme dlouho nikde nebyli. Hmm. A pak jsem se strašně bála někam jet. A teď prostě jako musíš v tom být pořád v tom kolečku, abys jako se přestala bát a vždycky, když už tam seš, tak je to skvělý a vlastně si řekneš, ty, a proč my nejezdíme častěji? Přesně, tak to mají podle mě všichni a hlavně je to, když se vrátíš a všechno je dobrý, přesně, může se ti tam stát nějaký ano, jako ano. Nekomfort, nepohodlý, ale když je to dobrý, tak se vrátíš, ježiš, tak jedu zase, no, že to bylo geniální. Přesně. No tak doufám, že jsme vás motivovali, moc děkujeme za zhlédnutí a já se budu těšit zase za 14 dní s další mámou. Čau. Ahoj.